Svobodné rádio uvádí Převzatý pořad. Dobrý večer, vítám vás tady na přednášce pana profesora Druláka. Začneme co nejdřív, protože v 8 hodin musí odjet, jeho zavízt ho na nádraží. Takže těšíme se na něho a nebudem to zdržovat. Pana profesora tady hned dáme k mikrofonu. Dobrý večer, dámy a pánové. Je mi ctí, že spolu můžeme dnes strávit 2 hodiny debatou o asi Ukrajině a dalších otázkách. To znamená to téma, na něž jsme se dohodli s organizátory Ukrajina, ale věřím, že se dá mluvit i o dalších věcech. Vlastně měl jsem před mnoha lety v Olomouci přednášku, to bylo na univerzitě, ale toto je prostředí, které je zajímavé pro mě. Já celkem mám rád čínské restaurace, mám v Praze jednu oblíbenou, tam rád chodím, takže je to prostředí, které je mi sympatické. Chtěl bych se, všichni dobře slyšíte, jo, je to zvučení dobrý, doufám. Jo, mám blíž, ještě blíž k tomu mikrofonu, tak potom by to chtělo možná ho... Že on to někde zvednout. Dobře, tak, co se týče, já nebudu mluvit moc o nějakých vojenských operacích, protože o tom zas tak moc nevíme. Jsem na tom podobně jako vy s přístupem k informacím, nemám nějaký privilegovaný přístup k informacím, které by byly důvěrné, utajované. Spoléhám tak jako vy na to, co se dá najít ve veřejných zdrojích. Vím, že většina těch informací jsou zmanipulované, jsou cinknuté, ať už z jedné nebo ze druhé strany. Takže těžko se člověk v tom orientuje. Pár slov k tomu nakonec řeknu, ale spíš bych se teďkon možná podíval trochu do historie, tomu, co předcházelo. Protože to je věc, na kterou se občas zapomíná v těch debatách. Když se podíváme na tu oficiální linii, tak pro ně konflikt na Ukrajině jako kdyby začal v roce 2022, nebo když se jde teda hodně do hloubky v roce 2014. Ale ani jedno není úplně přesné. Jo, možná, že když bychom měli to vzít od úplného začátku, tak bychom měli do roku 1990. Rok 1990 je docela důležitý, pro nás všechny je důležitý, vidím, že jsme tady všichni pamětníci toho roku, tak si vzpomínáme, jak vlastně se mění režim, přichází nové vedení a novým prezidentem se stává Václav Havel. Možná se ptáte, jak to souvisí, ale určitá souvislost tu je. Protože Václav Havel, když začátkem roku 1990 pronáší takovou tu svou vizi společnosti, evropské politiky, světové politiky, tak si možná vzpomínáte, že říká, my nechceme být už nadále součástí Varšavské smlouvy, to je prostě pakt, který se nám neosvědčil, měl nás chránit, nakonec 68. se stal zdrojem hrozby. Myslíme si, že tento pakt by se měl rozpustit a současně by se mělo rozpustit i NATO. No, to byla vlastně tehdy Havlova linie, že by se ty dva pakty, které definovaly studenou válku, které definovaly bipolaritu, měly by se rozpustit. Protože říkal, no když zmizí Varšavská smlouva, tak proč by mělo nadále existovat NATO? A to bylo vlastně z té doby, takhle to byla logická úvaha. No ale když to říkal opakovaně, a když to dokonce řekl i na návštěvě USA, měl tu slavnou návštěvu, že jo, v kongresu a na těch konzultacích ještě, když mluvil tehdy s prezidentem Bushem starším, tak to opakoval a říkal, že si myslí, že to nemá být, tak těm Američanům se to nelíbilo. No, těm Američanům se to nelíbilo a říkali mu tak jako zdvořile, podívejte, nám se to na to docela osvědčilo, nám se to líbí, jak je to v té Evropě zařízený. To, že Sovětský svaz se zhroutil, nebo Východní blok se zhroutil, tak ještě ne Sovětský svaz, ale Východní blok se zhroutil, to je fajn pro vás, je to osvobození. No ale my nemáme důvod zas tak moc něco měnit. Jo? To znamená Rusové, Gorbačov, toho musí asi měnit hodně, ale my ne. My jsme vlastně spokojení, my jsme na svým. A pak
nastala, řekněme, taková velmi intenzivní doba vysvětlování, vysvětlování v uvozovkách, kdy prostě Václavu Havlovi a dalším z toho nového, těm našim novým představitelům Američané vysvětlovali, že si prostě tu Evropu bez NATO nedokážou představit a že NATO plní ještě spoustu dalších rolí, které nemusí ani souviset se Sovětským svazem, no, které vlastně ani nemusí souviset s Ruskem. A že prostě pro ně je jejich přítomnost v Evropě vlastně zajímavá. Že Američané, ačkoliv občas říkají, ta Evropa nás hrozně stojí a jsou s tím jenom starosti, tak vlastně jim to vyhovuje. Ono jim to vyhovuje, mít tu Evropu pod kontrolou. No. A tohle, myslím, Václav Havel během poměrně rychle, během jednoho roku to pochopil. A když se pak podíváte na Václava Havla roku 1992, když vlastně končí ten jeho prezidentský mandát s koncem federace, že jo, tak on vlastně už v té době nejen, že neříká, že by mělo NATO přestat existovat, říká, NATO je osvědčeným pilířem stability, NATO by mělo dál být zachováno a my bychom do něho měli vstoupit. Jo, takže to je docela důležitý posun. To znamená, od té chvíle, kdy říká, na to by se mělo rozpustit stejně jako mezinárodní smlouva, k tomu, kdy říká, na to by se rozpustit nemělo, no a když už to tu na to je, tak my tam chceme. Jo. V té době Američané v tom nejsou tak, o tom Američané nejsou tak úplně přesvědčeni. Jo. To je potřeba si uvědomit, že když pak mluvíme o tom rozšiřování na to, že tam se hrála určitá hra, tam byl určitý spor ve Spojených státech amerických o tu věc. Protože myslím si, že téměř nikdo v té zahraničně politické elitě mezi těmi mocnými lidmi, kteří o tom rozhodovali, by nikdo nebyl pro rozpuštění NATO. Ale to, že by se na to mělo rozšiřovat, to byla kontroverzní myšlenka. To byla ještě v roce 1993 poměrně kontroverzní myšlenka ve Spojených státech amerických. Ještě v roce 1994 to byla poměrně kontroverzní myšlenka. Jo, takže tam vlastně byly taková dvě křídla. Jedno křídlo, které bylo takové to křídlo, řekněme, klasicky realistické, které vlastně říkalo, no tak, jako když se to na to bude rozšiřovat, tak Rusové tohle určitě nebudou vnímat nějak zvlášť příznivě a my s těmi Rusy máme vlastně velmi dobrý vztahy. Rusové nám to vlastně všechno dali, co jsme potřebovali, chovají se k nám poměrně korektně a my víme, že mají takových starostí sami se sebou, že tohle by mohlo trochu i destabilizovat to Rusko. Jo? Napřed to byla otázka, jak neuškodit Gorbačovovi, pak jak neuškodit Jelcinovi a tomuhle křídlu americké zahraniční politiky bylo zřejmé, že prostě není dobré rozšiřovat to NATO. Jo? Že to prostě je něco, co dlouhodobě může přinést problémy. To řekněme, že křídlo, řekněme, já jsem řekl realistické, realpolitické. Jo, tak realpolitické znamená, to jsou lidé, kteří vycházejí z toho, že stabilitu a mír přináší nějaká rovnováha. Jo, že stabilitu a mír přináší rovnováha. Když máte prostě velmoci, oni si dohodnou nějakou stabilitu, tak tam musí být rovnováha, musí tam být nějaký férový deal. Že když uděláte nějaký, když uděláte něco na úkor toho druhého, tak to rovnováhu nepřinese. No a pak tam byla druhá škola. Škola, kterou můžeme označit bez nějakých dalších jako vysvětlení jako neokonzervativní. O neokonzervativcích se pak začalo hodně mluvit za administrativy George Busha mladšího, protože to byla skupina, která byla architekty války v Afghánistánu a v Iráku. Jo, to byla taková vlastně neokonzervativní skupina a ta vycházela z úplně jiného pohledu na svět. Ta nevycházela z pohledu rovnováhy, z toho, že je potřeba mít tu rovnováhu s Ruskem a s dalšími a že to pak zajistí stabilitu. Ta vycházela z toho, že zhroucení východního bloku a oslabení Sovětského svazu je jedinečná historická příležitost, kterou Amerika musí využít, aby upevnila svou pozici a aby upevnila americké prvenství v mezinárodních vztazích. Taková vlastně byla jejich úvaha. Možná jste slyšeli jméno Paul Wolfowitz. To byl poměrně vlivný člověk právě za George Busha mladšího, byl tuším náměstkem ministra obrany a byl právě jeden z těch hlavních tvůrců, architektů války proti Iráku. Se všemi těmi lži a propagandou, která se v tom roce 2003 s tím nesla. Nicméně ten týž Paul Wolfowitz už v tom roce 1992 byl mezi těmi, kdo pomáhali Václavu Havlovi vysvětlovat, proč na to je důležitý a proč je potřeba ho zachovat. Jo? Takže tam ta kontinuita mezi těmi neokonzervativci je jasná. Takže
Z toho historického vývoje víme, že, že ten neokonzervativní pohled na svět nakonec převážil a paradoxně nebylo to za republikánského prezidenta George Busha staršího, ale až za demokratů. Jo. Byla to vlastně za Clintonovy administrativy. Jo. Za Clintonovy administrativy padla ta klíčová rozhodnutí o rozšiřování NATO. Takže to byl docela důležitý moment a musíme si uvědomit, že i ten malý středoevropský stát, jako je Česká republika, má svůj díl zodpovědnosti, jo, za to. Jo, protože nám to tehdy řadě vlastně i občanů to dávalo určitý smysl, že si říkali, to NATO nás ochrání. V těch 90. letech se nikdo ani tak nějak nebal nějaké ruské expanze, ale spíš nestability. Že? Ten moment byl, jako, co se to v tom Rusku děje, možná se to tam celý zhroutí, kdo ví, co tam nastoupí, to znamená, to NATO by nás mělo ochránit. Takový byl ten narrativ. Nicméně uvědomme si, že v českém veřejném mínění ta myšlenka vstupu do NATO byla poměrně kontroverzní. Jo, celá 90. léta to byla myšlenka, která neměla nikdy tak silnou veřejnou podporu, jako třeba vstup do Evropské unie. Jo, tam ta veřejná podpora v určitém okamžiku byla hodně silná. V případě vstupu do NATO nikdy tak silná nebyla. A ani vlastně tahle myšlenka nikdy nebyla předložena referendu. Jo, takže to je, myslím, taky určitou věc, kterou je potřeba mít na paměti. Protože to bylo to rozšiřování NATO, to byl určitý průlom. Jo, to byl určitý průlom a bylo to především něco, s čím Rusové nepočítali. Jo, protože ti Rusové, a v tom mají Rusové pravdu, ti, kteří říkají, Američané a další jim dávali najevo, že nemají zájem na rozšiřování NATO v tom roce 90, 91, 92. Ta Bushova administrativa říkala, ne, vůbec s tím nepočítáme a Gorbačov to teda bral tak, že, jako, že to nehrozí. Ti Američani jim to říkali, to je potvrzeno, to není nějaká spekulace. Jo? Takže když dneska Rusové říkají, že jim něco slíbili a pak to nesplnili, tak v tomhle mají pravdu. Jo? Tam skutečně vznikla, z té komunikace bylo zřejmé, že Američané dávali najevo, že se na to rozšiřovat nebude. Změnilo se to. Jelcinovo Rusko s tím nesouhlasilo, ale říkalo, no tak jako nelíbí se nám to, neměli byste to dělat. A to byly vlastně, to byla asi taková ta nejliberálnější tvář Ruska, jakou Rusko kdy mělo za posledních 100 let. Jo. Říkali prostě, protože nás to ponižuje, je to něco, co prostě znamená to, že my jsme, že to tedy není vítězství nás všech, že konec studené války není vítězství nás všech, ale je to prostě vaše vítězství na náš úkor. Jo. Což byla hodně jiná myšlenka, než to, co si říkal Gorbačov třeba s Bushem. Protože tehdy se to bralo tak, jako že jsme vlastně všichni zvítězili, jo, že konec té bipolarity je vítězství všech. Expanze NATO do toho nezapadala. To je prostě jiná logika. Ta do toho nastoupila a nastoupila do toho právě proto, že i lidé jako Václav Havel a Lech Valenca za to lobovali, hodně lobovali, ale kdyby v tom Washingtonu nebyly ty dvě školy, tak by neměli co lobovat. To znamená, sám Washington nebyl rozhodnut a na tu váhu prostě pro to rozšiřování samozřejmě přispěli nějakým způsobem ti středoevropští spojenci. Jak jsem říkal, Rusko z toho bylo zklamáno, ale bylo ještě připraveno to spolknout. Jo, Jelcinovo Rusko říkalo, dobře, jako nelíbí se nám to, nemáte to dělat, ale dobře, no tak oni tam chtějí, jsou konec konců suverénní v té střední Evropě, ať se dělají, co chtějí. A jako takovou náplast dostalo, že jo, Rusko tehdy, že přizvala G7, těch 7 západních nejsilnějších států, přizvala Rusko mezi sebe. Takže od konce 90. let se nescházela G7, nýbrž G8. To znamená těch 7 států, které teď měly zrovna nedávno summit v Japonsku, možná jste to zachytili, tak v té době od těch konce 90. let tam zvali i to Rusko. To bylo prostě určitý důležitý moment, který vlastně Rusko to přijalo, dostalo za to jakousi kompenzaci a mohlo se pokračovat. Jo. Ten vztah mezi Ruskem a Západem nebyl tím definitivně narušen. Bylo to něco, co to ten vztah poškodilo. Rusové si říkali, no tak byli jsme moc naivní tím začátkem 90. let. Možná, že jsme neměli třeba tak jednoduše souhlasit se sjednocením Německa. Možná jsme tak snadně neměli vyklízet ty pozice, když jsme vlastně dávali zadarmo věci, které jsme dávat zadarmo nemuseli. Jo? Když by se začalo takhle vyjednávat, že by ty Rusové vyjednávali úplně jinak o těch věcech. Jo? Ale řekli si budiš. Kde želoňské sněhy jsou. Pak další důležitý moment
potom rozšíření NATO vlastně je v tom roce, kdy se NATO rozšířilo, ten rok 1999, že jo? Protože ten rok 1999 je skutečně už se NATO rozšířilo, je to ten moment, kdy tam vstupujeme, a je to válka proti Jugoslávii. A to byl docela zásadní moment, protože zase Rusové v podstatě se na ten konflikt dívali jinak než Západ. A Rusové v podstatě byli zásadně proti tomu, aby Západ prostě vedl válku proti Jugoslávii kvůli vnitřní nestabilitě v Kosovu. Vzpomínáme si na tu dobu, byla to zase doba obrovské dezinformační kampaně na naší straně. Ukázalo se, že řada těch údajných válečných zločinů, které měli Srbové spáchat na Albáncích, byla vymyšlená. Ale pomáhalo to tehdy vybičovat emoce a vybičovat veřejné mínění. Tím nechci říct, že by se tam nic nedělo. Jo? To znamená, skutečně v tom Kosovu byly rozhodné nepokoje, skutečně tam srbské síly se určitě dopouštěly zločinů, ale nezapomeňme, že i kosovské síly se dopouštěly zločinů na Srbech. O těch se vůbec nemluvilo. Z Kosova dlouhodobě vyháněli Srby. Jo, to nezačalo v roce 99, to bychom zase museli dál, to už od 80. let. Docházelo k vytlačování Srbů z Kosova. No v tom roce 99 to vyvrcholilo, no a Západ v té chvíli tedy si řekl, no tak dochází tam teda k nějakým masakrům a my... A teď otázka, co všechno byla motivace, jestli motivace skutečně byla kosovské životy, strategické zájmy, snaha prostě rozbít Jugoslávii, nebo zbytek Jugoslávie, v té době už to byla zbytková Jugoslávie. Prostě přistoupili k tomu bombardování proti Jugoslávii. Rusy to tehdy neuvěřitelně naštvalo, no, protože říkali, tak jako takovouhle zásadní věc, jste s námi nekonzultovali, porušujete mezinárodní právo, bylo to porušení mezinárodního práva, protože Rada bezpečnosti k tomu nedala mandát a v této velmi složité vnitropolitické situaci, jugoslávské vnitropolitické situaci, prostě přichází vnější síla a říká, já se zastávám rebelům a budu bombardovat legitimní vládu proti rebelům. To je v rozporu s mezinárodním právem. Všichni to věděli, všichni to říkali. Západ se tehdy hájil tím, že to je humanitární intervence. Jo? A že když jde prostě o otázku genocídy, tak když se má odvrátit genocída, tak je potřeba samozřejmě tak standardní mezinárodní právo jde stranou. Myslím si, že ta genocída by se těžko prokazovala. To znamená, k humanitárním zločinům, k válečným zločinům tam nepochybně docházelo. Nicméně genocída má trochu vyšší laťku, no? než to, co probíhalo v Kosovu ze strany srbských jednotek. Tam je známý moment, že tehdejší vlastně premiér ruský Primakov letěl na konzultace do Spojených států na návštěvu a během letu se dozvěděl o tom, že NATO zahájilo ty údery a během toho letu to letadlo otočil. Nedoletěl tam a zase přistál v Moskvě. Jo? Takže to byl jeden takový signál, kdy ty Rusové říkali, tohle přece nemůžete dělat. A to je ještě Jelcinovo Rusko. O rok později nastupuje vlastně v Rusku nový prezident Vladimír Putin v roce 2000. No, v roce 2000 nastupuje Putin. Ty vztahy zase jsou narušené tím bombardováním Jugoslávie, bylo to porušení mezinárodního práva, ale Rusové zase byli schopni nějakým způsobem říct, jsme schopni se nějak s váma dohodnout. Jo? A ten Putin, když začíná, tak vlastně dává najevo, že se chce dohodnout s Američanama, chce se dohodnout se všema. A ten test je pak, že jo, teroristický útok na New York v roce 2001, toho 11. září, kdy vlastně Putin volá okamžitě Bushovi a říká, prostě máte veškerou naši podporu. Prostě co potřebujete, my vám dáme. Jo? To v podstatě bylo, to bylo jeho poselství. No a takže proto, když se Američané rozhodli zaútočit na Afghánistán, tak vlastně nebyla kolem toho žádná velká debata. Jo, nebyla nějaká velká debata v Rada bezpečnosti, že by to rozporovala. Jakkoliv ten útok na Afghánistán prostě není úplně... Jo, ten důvod. Když se na to podíváte, tak samozřejmě ten důvod byl, že
část těch teroristů, kteří to plánovali, se ukrývala na území Afghánistánu. Jo. Nicméně nikdo z nich nebyl Afgánec, byli to saúdští Arabové, jo. Byli to saúdští Arabové, Saudská Arábie je hlavně americký spojenec, oni byli z té nejprominentnější saudsko-arabské rodiny, Bin Ládenové, to je prostě rodina, součást saudsko-arabské oligarchie. Takže k tomu došlo k tomu útoku na Afghánistán, který byl v souladu s mezinárodním právem. Tam nedošlo k porušení mezinárodního práva a Rusové říkali, máte podporu, dali Američanům k dispozici i vzdušný prostor, aby to vlastně bylo co nejefektivnější. No a pak přichází ještě ten další moment, a to je ta válka v Iráku. Tam už je to složitější, protože že Rusové říkají ne. Říkají tomu ale ne i Němci a Francouzi, protože ty tehdejší americké důvody říkají, jako nejsou průkazné. Ukáže se, že skutečně byly vymyšlené, jo? Že tam prostě nebyly nějaké zbraně hromadného ničení, a i kdyby tam byly zbraně hromadného ničení, tak to není úplně důvod pro válku. Pak bude prostor pro diskusi. Jo? Takže to je další moment. Jo? Další moment prostě, kdy dochází k porušení mezinárodního práva. No, pak přichází období, kdy vlastně zase ty vztahy pořád nějak ještě fungují mezi Ruskem a mezi Ruskem a Západem, jsou čím dál tím komplikovanější, ale ještě fungují. Řekl bych, že takový ten moment, kdy se to blíží té chvíli, že není úplně návrat, je až rok 2008. No, to znamená ani ne možná ten Irák v tom roce 2003, ale rok 2008, a to je bukureštský summit NATO, kdy vlastně část států NATO říká, že by se členem aliance měla stát i Ukrajina a Gruzie. V té době už jsou členem NATO i pobaltské státy. Zase Rusové z toho nebyli nadšení, ale řekli dobře, tohle taky ještě spolkneme. Ale Ukrajina a Gruzie je něco jiného a Rusové dávají od začátku najevo, že to je pro ně nepřijatelné. Že je pro ně nepřijatelné, aby měli NATO tak daleko, aby měli NATO v oblasti Černého moře, aby Krym byl prostě součástí NATO. To říkají od samého začátku. A to též platí o Gruzii. Jo? To už je to prostě zase Kavkaz, zase z jiných důvodů. Ani v NATO v této věci není konsenzus. Ani NATO se na tom nedokáže v tom roce 2008 shodnout. Tu věc tlačí Američané a středoevropští spojenci, jako je tehdejší česká vláda. To znamená, my jsme na té straně, která říká ano, ano, měli by tam vstoupit. Němci a Francouzi říkají ne, neměli by tam vstoupit. Takže v tom roce 2008 se přijímá takový zvláštní kompromis, kdy vlastně se řekne ano, mají dveře otevřené, to znamená NATO, to znamená Ukrajina a Gruzie se výhledově mohou stát členy NATO, ale to je teda vítězství, řekněme, té strany americké a středoevropské, ale zase, protože je to NATO, tak tam musí být konsenzus, tak ten kompromis spočívá v tom, že vlastně ta druhá strana si vyžádá, že se nepodniknou žádné kroky, které by to přibližování NATO uskutečňovali. Jo, to znamená, formálně se jako NATO otevře, ale Francie, Německo a další zablokují jakékoliv programy, které by znamenaly skutečnou přípravu Ukrajiny a Gruzie na NATO. A tak to zůstane na řadu let. Jo. Tohle je v podstatě taková situace, která se vytvoří. Takže to jako je nějaký dvojznačný signál. Mimochodem, v tom roce 2008, krátce po tom bukureštském summitu, tehdejší gruzínský prezident Saakašvili vlastně se dostává do konfliktu s Ruskem. Jo, do konfliktu s Ruskem, protože v součástí Gruzie Jižní Osetie, Jižní Osetie je v opozici vůči Tbilisi, vůči Gruzii, považuje Rusy za své spojence. Rusové tam mají svoji základnu, mají tam své mírové sbory. A ten Saakašvili prostě v určité chvíli se domnívá, že má na to tu Jižní Osetii spacifikovat. A během té pacifikace prostě dojde k tomu, že přijdou o život i někteří ruští vojáci. A Rusové tam podniknou intervenci a tu Gruzii docela zásadním způsobem ohrozí. Jo, tam to vypadá, že kdyby chtěli, tak můžou jít do Tbilisi. Nakonec se to podaří vlastně uklidnit,
To znamená, oni obsazují jižní Osety, ale Gruzie si zachovává svoji svrchovanost. Jo. Takže to je ta gruzínská krize z léta 2008. A máme i nějakou zprávu Rady Evropy, no, teď nejde jestli Rady Evropy nebo Evropské unie, je tam zpráva, která vlastně zjišťuje, k čemu přesně došlo a že ten první výstřel, ty první kroky agresivní přichází z gruzínské strany, ne z ruské strany. Jo. Takže to je možná důležité si pamatovat, protože v těch debatách, v médiích se to dneska zase objevuje, zase se to oživuje, akorát, že jinak. Jo. Akorát, že se to dává jako příklad ruské expanze. No a pak se dostáváme už, že jo, v té chvíli už to vypadá, že ještě si uvědomíme, že v té době Putin není prezident. V té době je prezidentem někdo jiný, je to Dmitrij Medvěděv. Putin je v roli premiéra. A v tom ruském systému platí, že prezident má kontrolu nad zahraniční politikou a je jeden moment, kdy premiér a prezident se docela zásadně rozejdou v jedné otázce. A ten Medvěděv prosadí něco, co Putin nechtěl. To je o několik let později. To jsou vlastně poslední léta premiér Putinovi Medvěděvova působení. A je to situace v Libii. Jo, Libie. Kdy vlastně tehdy je to, že jo, tam vzniká zase občanský konflikt, diktátor Kadáfi se dostává pod tlak ozbrojené opozice z velké části islamistických radikálů a Francie a Anglie to vidí jako příležitost pro humanitární intervenci opět, jo. To znamená, chtějí vlastně zase přidávají se na stranu rebelů proti Kadáfímu, proti legitimní vládě, kterou uznávají. Jde to do Rady bezpečnosti s tím, že Rada bezpečnosti nerozhoduje o tom, že by tam měla být vojenská intervence, ale že by se měla vyhlásit nad Libí bezletová zóna, která ochrání ty rebely před genocidou. Jo, zase je to ten argument genocidy. Rada bezpečnosti to schválí, protože Rusko nedá veto. Rusko nedá veto a tam je právě spor mezi Putinem a Medvěděvem, protože Putin říká, tohle musíme zablokovat. Medvěděv říká, ne, teď jsem prezident já, uděláme to. Pak se ukáže, že samozřejmě Francie a Velká Británie za podpory USA si tu bezletovou zónu vyloží velmi, velmi široce a nakonec dojde prostě k něčemu, co už se blíží té vojenské intervenci. A pomáhají tyhle dva státy efektivně pomáhají svrhnout Kadáfího. A od té doby vlastně v Libii máme občanskou válku. No, takže to je další moment. Tohle bylo v souladu s mezinárodním právem, protože Rada bezpečnosti k tomu dala mandát. Nicméně interpretace toho mandátu ze strany Francie, Velké Británie a USA je stále sporná. Jestli skutečně tak široce si ho mohli interpretovat. Takže to je vlastně taková ta genealogie. Já jsem teď poukázal na tu stranu toho Západu, že prostě Západ dělal kroky, které prostě Rusko těžko přijímalo. A přinejmenším ve dvou ohledech, ve dvou chvílích porušil zásady mezinárodního práva. To bylo to Kosovo, jednak tím bombardováním a pak tím uznáním Kosova, protože to jsou zase dvě odlišné věci. Napřed bombardováním a pak uznáním, protože tím bylo porušeno právo na integritu. Právo na integritu Jugoslávie. Další krok byla samozřejmě válka v Iráku. Další krok bylo velmi extenzivní bombardování Libie, které vlastně znamenalo aktivní účast v libyjské občanské válce. Na straně Ruska je potřeba říct, že Rusko také není žádné nevinátko. No, není úplně nevinátko, to opravdu není. Myslím si, že ten hlavní problém Ruska ve vztahu k těm bývalým vazalským státům, ať už jsou to státy ve střední Evropě, nebo státy, které byly přímo součástí Sovětského svazu, je určitá imperiální přezíravost. Rusko velmi těžko s těmito státy hledá dialog jako rovný s rovnými. Jo, je tam vlastně pořád ten moment, vy jste ti naši bývalí vazalové, jste nevděční, protože jsme vás zachránili před vlastně nacisty a vy nejenom teda, že jste opustili tu naši alianci, to bychom vám ještě odpustili, ale ještě jste se přidali k té alianci, která je vůči nám nepřátelská, škodíte nám a tak dále a tak dále. Rusko není úplně v tomto momentu, není prostě za těch 30 let nebylo úplně schopno docenit to, jak vlastně smýšlejí ti členové toho bývalého impéria o Rusku.
Jo, to znamená, není tam takový ten moment, vlastně ani bych možná neřekl omluvy, jo, to asi těžko úplně očekávat, ale moment toho, že by se nastolil rovnocenný dialog. Neplatí to pro všechny, byl určitý moment ve vztahu mezi Ruskem a středoevropskými státy, kdy vlastně tomu bylo velmi blízko, a to bylo v rusko-polských vztazích. Jo. To bylo v rusko-polských vztazích bezprostředně před tou katynskou tragédií, předtím tedy, než spadlo to letadlo s polskou delegací. To bylo období, kdy to bylo období vlastně jedinečného rozkvětu rusko-polských vztahů a skutečného usmiřování. Jo. To zná, ti Poláci samozřejmě mají hlubokou nedůvěru vůči Rusku, nicméně uvědomovali si, že Rusko je soused, a rozjeli s nimi řadu iniciativ, řadu dialogů, řadu projektů spolupráce. A pak bohužel přichází ta tragédie, kdy spadne to letadlo. A to je zase něco, co ty rusko-polské vztahy zbrzdí, zatíží, a pak už to vlastně jde od špatného k horšímu. Ale i ti Poláci, kteří mají tu politiku vlastně zásadně rusofobní, tak byli schopni toho strategického kalkulu pokusit se s tím Ruskem najít nějaký rovnocenný vztah. U nás vlastně ani vlastně na naší scéně vlastně nemáme moc takových pokusů. Jeden pokus, kde vlastně Česká republika sehrála něco jako roli mediátora, byl to tuším rok 2010, opět prezident Medvěděv, prezident Obama a Václav Klaus. Prezident Václav Klaus je pozval do Prahy. Do Prahy na summit, kde diskutovali o limit o omezení jaderných zbraní. No, to znamená, Česká republika v tom momentu sehrála roli určitého zprostředkovatele. To byl docela vzácný moment, jo, v české diplomacii, protože za těch posledních 30 let jsme nezažili moc takových významných momentů. Takže, jak říkám, to Rusko je každopádně pro každý středoevropský stát velmi komplikovaný partner. A není to jednoduché. A Rusové v tomhle tom úplně, řekl bych, neudělali své domácí úkoly. Jo, to, pokud Rusko chce hrát nějakou významnější roli, tak samozřejmě není dobré sázet jenom na tu politickou sílu. Je potřeba se taky snažit získat se trochu ty srdce těch lidí. To se v té střední Evropě nedaří a nedaří se to ani v těch dalších východoevropských státech. Vemte si, před touhle ukrajinskou krizí, Lukašenko, běloruský diktátor Lukašenko, považoval za největší hrozbu Rusko. Jo, Lukašenko se neustále bál, že Rusko připravuje nějaký převrat proti němu. Jo. Tam dokonce zajal i nějaké ruské rozvědčíky. Západ celkem se snažil si Lukašenka přiblížit, nicméně pak se Západ vlastně rozhodl, že Lukašenko je diktátor a s diktátory se bavit nebudeme, a nacpal Lukašenka do spojenectví s Putinem. No, takže to je určité úskalí pak nějakého takového toho lidskoprávního, demokratického přístupu k zahraniční politice, kdy někoho prohlásíte za diktátora, řeknete, s diktátory my se nebavíme. No a ten diktátor co udělá? Spojí se s vaším nepřítelem. To je přece normální. No, takhle to funguje. Takže to jsou ty chyby. No a pak je vlastně, teď už se dostáváme k tomu roku 2013, to byl vlastně ten rok, kdy Ukrajina se dostala do velmi těžké pozice, protože měla vlastně, v čele Ukrajiny byl prezident Janukovič, a prezident Janukovič byl trochu šíbr. Jo? Prezident Janukovič byl trochu šíbr a on se pokoušel prostě dohodnout, což jako se mu nelze vyčítat, dohodnout co nejlepší dohodu, jak se Západem, tak s Východem. On doufal, že bude schopen tu Ukrajinu navázat jako dobré vztahy s Moskvou i s Bruselem. Na tom není nic špatného. To naopak, stát jako Ukrajina, který je vnitřně rozdělený, něco takového potřeboval, protože Ukrajina byla vnitřně rozdělená. Část Ukrajiny inklinovala k Východu, část Ukrajiny k Západu. Takže rozumná politika byla udržovat ty oba dva vektory. Janukovič to zkoušel, ale zkoušel to takovým způsobem trochu nešťastným, že vlastně něco sliboval Bruselu, něco sliboval Moskvě. Ty sliby byly rozporné a on prostě doufal, že se to nějak uhraje, že se to nějak vyřeší. Jo? Takže Brusel vyjednával, připravil s Ukrajinou takovou asociační dohodu, která dávala Ukrajině velmi, řekněme, komfortní přístup na evropský trh, a současně Kyjev
byl součástí té Eurazijské celní unie. Jo? To zná zase unie s Ruskem. Tady došlo ke střetu dvou celních unií. Vy nemůžete být součástí dvou celních unií najednou. Už jste v jedné nebo druhé. A jednu unii nabízel Brusel a v jiné unii už Ukrajina byla s Ruskem. A teď to byla otázka, jako co dělat, jo, co dělat. Problém byl, že Janukovič se dostal do situace, kdy mu prostě říkali, musíš si vybrat, buď to nebo to, nemůžeš mít prostě obojí. A tomu říkali jak z Bruselu, tak z Moskvy. No a Janukovič si to prostě spočítal tak, že buď pro Ukrajinu, nebo pro něho osobně je lepší udržet to spojení s tím Ruskem, než prostě obětovat spojení s Ruskem a uzavřít spojení s Bruselem. A to je začátek Majdanu. Jo? Protože ta smlouva s Bruselem byla připravena, podepsání, a on řekl, já to podepsat nemůžu. Jo? Prostě já jsem se s Moskvou dostal do takového konfliktu, já nemůžu riskovat, že prostě ztratíme tu vazbu na to Rusko. Rusko nám dodává levnou energii, dodává nám spoustu dalších věcí, je možný, že tam byly ještě další vazby. Jo? Řekněme i korupční vazby, jo? Mezi tím okruhem Janukoviča a Ruskem. Ale to na Ukrajině nikdy nelze podcenit, že jo, ten moment těch korupčních vazeb. No každopádně to, když tedy říká, když vzdává ten Brusel, tak ta část Ukrajiny, která je prozápadní, tak se bouří. Říká, to jsme nechtěli. My jsme se těšili, že se potvrdí naše západní směřování, tam vidíme svoji budoucnost. A v tom Kyjevě dochází tedy k tomu takzvanému Majdanu, že na tom náměstí se schází mladí, starší lidé a protestují proti Janukovičovi. Ty protesty vlastně trvají, jsou do určité míry jsou spontánní, protože část Ukrajinců je skutečně naštvaná a hroutí se jim jejich životní sen té Ukrajiny, která bude na západě. Ti Ukrajinci, kteří zapomínají, že půlka Ukrajiny se dívá jinam. A částečně jsou prostě minimálně financované a organizované ze západu. Jo, prostě je pravda, že na těch nepokojích se prostě podílely i organizace, které byly prostě financované z USA, z Evropské unie a z dalších zdrojů. Victoria Nuland když si přiznala, kolik vlastně miliard dolarů Američané nasypali do Ukrajiny, do demokratického vývoje na Ukrajině. Demokratický vývoj na Ukrajině. Já jsem ještě to nevěděl. Děkuju. Demokratický vývoj na Ukrajině znamená orientace na USA. Že? Když Američané někde financují, podporují demokratický vývoj, tak to znamená orientace na USA. Takže ty miliardy dolarů se toho nasypaly a někde vidět byly. Dochází pak k vyostření těch sporů, to už jsme na začátku roku 2014, a formuje se jakási opozice. My dnes víme, že tu opozici do určité míry formovali Američani, že prostě američtí diplomaté, zpravodajští důstojníci v tom byli aktivní, připravovali prostě tu opozici proti Janukovičovi. Přijíždí tam mise evropských ministrů zahraničí, to je nějaký ten únor 2014, dohadují určitý dohodu, říkají. Oni se baví s Janukovičem, baví se s opozicí a říkají, dobře, dohodněte se, zprostředkovávají dohodu, že budou nějaké prezidentské volby, předčasné volby a že ta Ukrajina si vybere teda jako co chce nebo nechce. Ta dohoda nevydrží ani den. Ti ministři odjíždějí a v té chvíli dochází k výbuchu násilí na Majdanu. Ukazuje se dnes, víme, že to násilí nebylo primárně iniciováno Janukovičem, ale bylo iniciováno z druhé strany, bylo iniciováno tedy s těmi protestujícími. Na základě toho Janukovič prchá, protože zjišťuje, že ztratil kontrolu nad aparátem. Jo, že tam se sice střílí, ale že ten, kdo střílí, nejsou jeho lidi. Jo, že se naopak střílí na jeho lidi a že on prostě neví, co s tím. Utíká. No a tak vzniká vlastně ten nový ukrajinský režim. Takže ten charakter té změny vlády má do určité míry charakter puče. Jo? Je to do určité míry charakter puče. Není to demokratická změna, to, k čemu dochází. Jo? Pak se samozřejmě organizují demokratické volby na Ukrajině. Mohou se jich účastnit i ty proruské strany, to je pravda. Ale ten začátek je poměrně nešťastný. No a to Rusko na ty události, kdy se v Ukrajině náhle změnil režim, kdy tam měli Janukoviče, s kterým se nějak mohli bavit. Putin nebyl z Janukoviče nějak zvlášť nadšen, považoval, jak když si řekl jeden americký prezident o jednom latinskoamerickém diktátorovi, který byl klientem USA, tak taková ta věta,
je to bastard, ale náš bastard. Jo? Takže podobným způsobem se Putin díval na Janukoviče. Jo? Asi takový byl ten vztah. No a teď on mu zmizel, utek, dostal v Rusku azyl, že jo? A v Rusku oni nepotřebovali. A teď tam přichází nová garnitura a Rusko v té chvíli teda zreaguje brutálně. No, reaguje brutálně, to říká dobře. Tak jako jestli tady přichází nový režim, který je očividně protiruský, který ohrožuje naše zájmy, tak my sundáváme rukavice a zahajují tu vojenskou intervenci. Jo. Ona je to skrytá vojenská intervence, jsou to ti takzvaní zelení mužíci, kdy říkají Rusové, my s tím nemáme nic společného, tam jsou nějaký milice, ono se to tam mele. Je samozřejmě zřejmé, že Rusové tu věc na Krymu zorganizovali. Takže Rusové se zmocňují Krymu, vyhlásí tam referendum. Referendum je jednoznačně pro připojení k Rusku. Začíná boj na Donbase. Jo, začíná boj na Donbase, protože zase to je ten rusky mluvící Donbas, kde určitým způsobem ti lidé, ten Donbas není smířen s tím, co se děje v Kyjevě. A toho zase využívají Rusové a podporují samozřejmě ty milice na tom Donbase. Takže Rusko se zapojuje, Rusko pomáhá v té chvíli rozehrát vnitřní konflikt na Ukrajině. A tam jsme vlastně byli od roku 2014. Od roku 2014 jsme byli v této situaci, kdy vlastně ta změna toho režimu v Kyjevě vyvolala tyhle reakce. Není nutno v tomhle Rusko obhajovat, protože Rusko porušilo mezinárodní právo. Jo? To prostě ta akce v Rusku, ta akce na Donbase je porušení mezinárodního práva. Nicméně nebylo prvním, kdo v Evropě porušil mezinárodní právo po roce 90. Pak dochází zase, Evropané se to pokoušejí nějak zprostředkovat. Jo? Evropané říkají, dobře, no tak zkusme něco, aby ta ruská Ukrajina se dohodlo. Vznikají různý formáty, vzniká napřed normandský formát, pak vzniká minský formát, minské dohody, které mají určitým způsobem zase pomoct najít mír na Ukrajině. Ona se tam vlastně od toho roku 2014 vede na té linii na Donbase taková občanská válka s nízkou intenzitou. Vlastně se tam střílí skoro pořád, ty počty od obětí nejsou astronomické, není to válka, ale umírají tam lidé. Jo? Umírají lidé na Donbase. To platí až do toho roku 2022. Proč se Putin v tom na začátku roku 2022 rozhodl prostě zahájit tu plnou vojenskou intervenci? Můžeme mít na to různé hypotézy. Není úplně zřejmé, jako co bylo tím spouštěcím mechanismem. Jo, co to vlastně bylo? Je pravda, že Rusko se v listopadu a prosinci 2021 pokoušelo jednat. Jo, Rusko prostě dalo nějaký návrhy Američanům a řekli, podívejte se, pojďme jednat o těchto věcech, udělat nějaký body a ten bod, na který mi záleželo nejvíc, bylo, že Ukrajina se nestane členem NATO. To je zase, jo, to je vlastně něco, co se opakuje už od roku 2008. Američani řekli, že o tomhle s nima jednat nebudou. A co byl ten spouštěcí mechanismus, jestli to bylo toto, nebo jestli to bylo ještě něco jiného, nějaký kroky ukrajinského vedení, nebo to, že prostě Američané provedli něco, co Rusové považovali už za hrozbu svým zájmům, to nevím. Jo, to, možná se to někdy dovíme z nějakých pamětí, co bylo tím skutečným důvodem. Není sporu o tom tedy, že došlo k dalšímu porušení mezinárodního práva ze strany Ruska. Jo, protože ten útok v roce 2022, to byl útok, který je porušení mezinárodního práva. Rusko s tom nemělo úplně dobře spočítané. Jo, mělo prostě úplně jiná očekávání, než k čemu ve skutečnosti došlo. Rusové očekávali, že se ten kyjevský režim sesype a že oni vlastně buď si tam vytvoří nějaký svůj vlastní, patrně čekali, že si vytvoří svůj vlastní režim. Rusům, zdá se, myslím, úplně nešlo o obsazení Ukrajiny. Proto je z hlediska ruského obsazení Ukrajiny velmi riskantní krok. Jo, tam je otázka kapacity. Myslím si, že si uvědomí, že na to úplně nemají. Jo, protože i kdyby teoreticky dokázali tu Ukrajinu dobít, tak se nevypořádají s partizánským hnutím a s dalšími věcmi. Takže to už je pak, ale už se teď dostáváme přesně do takové té fáze těch spekulací, co by kdyby, od té doby jsme v konfliktu, nebo Rusko s Ukrajinou je v konfliktu a Západ se vlastně rozhodl, že se pokusí skrze Ukrajinu Rusko porazit. Jo, to je vlastně ta linie, která je tu vládne od roku 2022, od toho února 2022, porazit vojenský Rusko skrze Ukrajinu. Ukrajina dává lidi, dává pracovní sílu, vojenskou sílu, lidské životy a
zbytek dodávají Spojené státy a Evropa. To znamená zbraně, technologie, zpravodajské informace a především peníze. Jo, protože ten konflikt stojí obrovský peníze. V podstatě ukrajinské veřejné finance, nejenom to vedení války, ale veškeré veřejné finance dneska závisí na tom, co pošle Západ, jo, v téhle chvíli. Takže Západ udělal takovou úvahu, že je vlastně, že ten konflikt může být možná i zajímavý v tom smyslu, že ten konflikt bude oslabovat Rusko a že pokud třeba bude trvat dostatečně dlouho a pokud Ukrajinci budou dostatečně úspěšní, tak se třeba i ten ruský režim zhroutí a pak se rozehraje ještě úplně nová hra o budoucnost Ruska. Tím jsou patrně motivovány ty kroky toho Západu a tak jako Putin udělal několik zásadních chyb v odhadu situace, tak samozřejmě spoustu chyb dělá Západ v odhadu situace. Jo. Ta základní chyba spočívá v tom samozřejmě, že Rusku na Ukrajině záleží mnohem víc, než Americe, Evropě záleží na Ukrajině. Pro Rusko je stav Ukrajiny zásadní existenciální otázkou, zatímco pro Američané Evropu je to nějaký žeton, s kterým se dá hrát. Jo. To je něco, co se může využít, nemusí využít, přijde na to. Tedy ten vztah k Rusku k té válce je jiný, než je vztah Američanů a Evropanů, protože Rusko si dost dobře nemůže dovolit tuhle válku prohrát. To je zásadní moment. Jo. To je zásadní moment nejenom pro Putina osobně, ale pro Rusko jako takové. To je určitý důležitý moment, který nevím, jestli úplně Západ ocenil. A Západ samozřejmě čekal, že ty masivní a bezprecedentní ekonomické sankce, které vlastně na Rusko uvalil, protože tam vlastně, že jo, jenom připomínám, reakce Západu znamená bezprecedentní intenzivní pomoc Ukrajiny a bezprecedentní izolace Ruska. No, to jsou vlastně ty dva kroky. A Západ očekával, že ruská ekonomika se v důsledku té ekonomické izolace začne hroutit. A k tomu úplně nedochází. Jistě, že ty sankce nevyhovují ruské ekonomice, žádné ekonomice nevyhovují sankce, ale přesto ta ruská ekonomika dokázala najít východiska a ty ekonomické škody jsou mnohem menší, než se dalo čekat. No, naopak po vojenské stránce se Rusku příliš jako nedaří, z hlediska tomu, jaká je retorika ruská, a ta válka teda hrozí, že se mění v jakýsi dlouhý konflikt, ale to už se trochu dostáváme do fáze nějakého komentování operací, což bych úplně nechtěl. Co je podle mě zásadní, to je asi tak ta situace, kterou jsem se pokusil načrtnout, pár nějakých základních důsledků. Jo. Jeden ze zásadních geopolitických důsledků, který byl předvídatelný a vlastně dodnes nevím přesně, proč Američané šli do tak obrovského rizika, je posílení, bezprecedentní opět, posílení a prohloubení čínsko-ruské spolupráce. Protože zrovna tak, jako Rusko si nemůže dovolit tenhle konflikt prohrát, tak ani Čína nemá zájem na tom, aby Rusko tenhle konflikt prohrálo. To Čína nepotřebuje. To znamená, Čína je teď po boku Ruska. Rusko se dostává do závislosti, do ekonomické závislosti na Číně, bez pochyby, k tomu dochází. Ale co myslím, že by mělo především znepokojit Západ, je vznik toho rusko-čínského bloku. To znamená, vy máte zničující sílu ruských ozbrojených sil, které jsou schopné zničit planetu, které mají obrovský ničivý potenciál, a ekonomickou sílu Číny, která v přepočtu podle parity kupní síly už je větší než ekonomická síla USA. A tohle je dneska propojeno. To je jeden moment. Jo. Překvapuje mě, že Američané prostě tu situaci s Ruskem tímhle způsobem eskalovali. Že prostě nehráli takovou tu hru, kterou by hrál realistický politik, který by řekl, dobře, bojíme se Číny, Čína nám vadí, to Američané říkají pořád, tak se zkusme nějak s tím Ruskem dohodnout, aby jsme ty Číně trochu zkomplikovali život. Tohle by byla racionální strategie. Jo, něco podobného, akorát obráceně udělal Henry Kissinger v 70. letech s Richardem Nixonem. To znamená, měli to Sovětský svaz proti sobě a všimli si, že Čína s Rusy příliš nekamarádí, tak se začali kamarádi s Čínou a tím Rusům zkomplikovali život. Jo, to udělali v 70. letech. Oni nebyli dnes schopni udělat něco opačného. Kdo to chtěl udělat, byl Donald Trump. Trump měl tuhle strategii. Můžeme pak diskutovat o tom, proč mu nevyšla. Další moment, který je velmi důležitý, je to, že se ukazuje, že Rusko není izolováno.
Jo, prostě oni řekli, my izolujeme Rusko. A je pravda, že Spojené státy a jeho spojenci Rusko izolovali. Jo, to je pravda. Ale také se ukazuje, že Spojené státy a jeho spojenci dneska už nepředstavujou celou planetu. Naopak. Větší část vlastně, větší státy představující větší část obyvatelstva, včetně demokratických států, jako je Indie, jako je Brazílie, jako Jižní Afrika, říkají, nás se tenhle konflikt netýká. My chceme s Ruskem obchodovat jako předtím, my chceme mít s Ruskem dobré vztahy. Samozřejmě odsuzujeme porušení mezinárodního práva, ale poslyšte, Američané, vy jste to mezinárodní právo porušovali taky docela. Jo? Takže jako proč my bychom teď měli si rušit vztahy s Ruskem? S vámi jsme je taky tehdy, když jste vtrhli do Iráku, když jste bombardovali Jugoslávii, taky jsme je nerušili. No takže to je jejich pohled na věc. To je pohled na svět, který převažuje v drtivé většině mimo evropských států. To znamená, nedochází k té izolaci Ruska. A samozřejmě tyhle státy nemůžou třeba nabídnout takovou technologickou spolupráci jako USA a Evropa, ale všimněme si, že Čína a Indie už technologicky Američany a Evropany v mnohem dohnali a v něčem dokonce už předehnali. Takže i tady tenhle ten deficit se tu nějakým způsobem kompenzuje. Všimněte si role Turecka. Turecko je členský stát NATO, Severoatlantické aliance. Turecko žádné sankce na Rusko neuvalilo a Turecko hraje tu roli toho zprostředkovatele. Jo, tu roli, kterou třeba ještě v tom roce 2000, tušně to byl rok 2010, hrál ten Václav Klaus, když pozval Obamu a Medvěděva do Prahy. Tak dneska už v Evropě tuhle roli nikdo hrát nemůže, ale může jí hrát Turecko. Takže opět vidíme, jak se přesouvá nějak to centrum světové diplomacie. Jo, ta Evropa najednou, která bývala tím místem, kde se buď teda rozhodovalo, nebo aspoň zprostředkovávalo, už tuhle roli nehraje. Naopak, co je důležité, dochází k obrovskému posílení závislosti, strategické závislosti Evropy na Spojených státech amerických. Od roku 2022. A to je tak vlastně tvrdý, to je tak ostrý řez. Vzpomeňte si, jaká byla situace na podzim 2021. 6 měsíců před tím konfliktem. 6 měsíců před tím konfliktem byla reputace Spojených států amerických v Evropě na nule. Byla to nula. Proč? V důsledku toho, jak se stáhli z Afghánistánu. Jo. Ne to, že se stáhli, tam už se měli stáhnout před 10 lety, tam už to bylo, ale způsob, jakým se stáhli, způsob, že se s tím s nikým že se o tom s nikým nebavili, že tam nechali prostě, že tam nechali docela dost zbraní Talibánu a že samozřejmě nechali tam i svoje spojence. Jo. Takže to, ta reputace byla téměř nulová. A to se všechno mění, tou válkou na Ukrajině. No, takže Američané z tohohle hlediska si k sobě přitahují Evropu způsobem, který 6 měsíců předtím byl těžko představitelný. Další důležitý moment, který, myslím, nehraje Američanům do karet, to je to, že dolar byl použit jako velmi brutální geopolitická zbraň. Dolar je dneska stále ještě světovou měnou. No, to znamená, po dolaru je globální poptávka. Když chcete něco prostě dělat mezinárodní transakci, tak dva státy prostě se dohodnou, že to udělají v dolarech a zaplatí si to v dolarech. Tohle bude čím dál tím méně pravda. Protože Američané udělali opět krok, který byl poměrně nový, opět nějaký bezprecedentní, a to bylo, že po invazi zmrazili, zabavili patrně aktiva ruské centrální banky, které byly uložené ve Spojených státech amerických, 300 miliard dolarů. 300 miliard dolarů je docela dost peněz. A podstatné je, co vlastně, jaký je ten, co teda, to, jaký signál to vysílá těm ostatním. Jo. Každý stát, který chce mít dneska nezávislou zahraniční politiku, si bude dávat pozor, aby nebyl zranitelný skrze dolarová aktiva, skrze dolarové platby. Jediným nutným důsledkem je, že poptávka po dolarech bude klesat a budou se hledat alternativní měny, kterých se budou dělat mezinárodní transakce. Což má pak samozřejmě závažné důsledky pro Spojené státy americké. Protože celý americký model je postaven na tom, že Američané vlastně nemají problém uplatnit dolar. Že je globální poptávka po dolaru. Spojené státy jsou předlužené a jejich dluh je netrápí, protože můžou tisknout dolary, když na to přijde. Vždycky se najde nějaká poptávka. To skončí. Jo, takže pro Američany začnou platit ekonomické zákony. No, to myslím si, že bude docela důležitý moment. Tak jakkoliv se může zdát, že
V určitém ohledu ta válka může Američanům svědčit, protože oslabuje Rusko. Američané sice za to do toho musí docela dost investovat, jsou vlastně už stovky miliard dolarů. V loňském roce to byl, nebo za ten rok té války, nebo jenom v loňském roce to bylo kolem stovky miliard dolarů. Někdo spočítal, teď už to bude víc než stovka. Rusko samozřejmě, Rusko ztrácí na té válce. Rusku to stojí taky, prostě jak peníze, tak životy. Takže můžeme říct, jako že by pro Američany bylo výhodné, že Rusko takhle krvácí na té Ukrajině. Tak to, co myslím, Američany dlouhodobě by mělo znepokojovat, je to rusko-čínské spojenectví a mezinárodní role dolaru, která prostě bude oslabovat. Když se na to podíváte z evropského hlediska, tak tam žádná dobrá zpráva není. Pro Evropany tam není vůbec nic. My ztrácíme po všech stránkách. My ztrácíme ekonomicky, ztrácíme geopoliticky. V tomhle konfliktu není nic, co by jsme mohli považovat za pozitivní pro nás. Jo? A pak je tu vlastně ještě takový ten nejhorší moment, kterýmu se nemůžeme ubránit, a to je prostě nebezpečí eskalace toho konfliktu. Tady skutečně je možné, že ta válka může přerůst do skutečného střetu mezi Ruskem a státy NATO. A to zase, kdyby to neříkal náš náčelník generálního štábu, tak by se to dalo označit za nějakou konspirační teorii, ale on o tom mluví naprosto otevřeně. On o tom dokonce mluví takovým způsobem, za který by možná měl být zproštěn funkce. Protože on říká, my jsme členové NATO a samozřejmě, když vypukne nějaká válka, tak my budeme ve válce. Tohle není rozhodnutí náčelníka generálního štábu. O tom stále ještě by měl rozhodovat parlament České republiky, jestli budeme s někým ve válce nebo nebudeme. Ale vidíte, že část českých elit v podstatě si zvyká na tu myšlenku, že možná budeme ve válce s Ruskem. Pro mě bylo děsivý, když jsem si přečet nějaký dokumenty ministerstva vnitra, které se dostaly na web, a kde vlastně byly takové komunikační notičky, jo? Jak komunikovat o těch věcech. To byl zase boj proti dezinformátorům. Jsou tu zlí dezinformátoři, kteří říkají nějaké špatné věci a mluvit by se o tom mělo tímhle způsobem. A co já teda považoval za velmi znepokojivé, to bylo v lednu se to dostalo na jejich webové stránky, na vnitrácké stránky, je upozornění, že vlastně lokální jaderný konflikt nás neohrožuje. To znamená to, že když se jaderné zbraně použijí na Ukrajině, tak vlastně pro nás to není zas takový problém. Jo. To říká ta samá vláda, která bude varovat před globálním oteplováním, protože jestli nemáme hodně uhlíku v atmosféře. Jo. Takže hodně uhlíku v atmosféře problém bude, ale to, že bude lokální jaderný konflikt pouze s taktickými zbraněmi, ne se strategickými, pouze s taktickými zbraněmi, tak jako sice je to nepříjemný a neměli bychom tím strašit lidi. Jo. Takže to já považuji za velmi nebezpečné, věci, jo, protože já vlastně nevím, kam ten konflikt směřuje. Když se podíváte, každý měsíc nebo každý čtvrt roku je překročený nějaký krok v eskalaci. Každý čtvrt roku se stane něco, co třeba před půl rokem ještě bylo nemyslitelné a co se popíralo, že nikdy nebude. Jo, vy jste teď dodávky stíhaček na Ukrajinu. Ale to máte vlastně od toho loňského února, to máte vlastně pořád. Ne, a pak za půl roku nakonec jo, jinak to ani nejde. No takže v tom je ta situace bohužel dneska velmi, velmi nebezpečná. Nevidím tam vlastně pro Evropu žádné dobré východisko. Jo. Dostali jsme se někam, kde jsme nikdy neměli být. A jediné to, jako myslím si, že v určité chvíli ten konflikt buď skončí, nebo bude nějak zmražen a v té chvíli to snad bude příležitost pro nějakou sebereflexi toho, co jsme dělali, proč jsme to dělali a jak ty věci dělat jinak. Jo, ale dokud tam probíhají ty válečné operace, tak nějaká normální debata o Ukrajině vlastně vůbec není možná. Jo. Není možná tady vlastně v tomhletom prostředí, protože nemyslím prostředí nejlešínské restaurace, ale myslím vlastně prostředí českého veřejného prostoru. My totiž, to je ještě úplně poslední bod, čím bych zakončil a pak budeme diskutovat. To, co já považuji vlastně za jeden z největších nebezpečí, nebo z hlediska těch bezprostředních dopadů. Samozřejmě jsou tu ekonomické dopady. Ekonomicky na nás to dopadá prostě skrze energetiku, skrze ceny energií. Prostě je to problém. To, že nemáme přístup k ruským energetickým surovinám, problém je. Jakkoliv se to
dá určitým způsobem řešit dlouhodobě, tak ten náš průmysl je založen na tom, že máme vlastně levné dodávky, no, že jsme měli levné dodávky z Ruska. Nemáme je, snižuje se konkurenceschopnost našeho průmyslu. A naše ekonomika je převážně průmyslová. Takže ekonomický problém tady vidím velký a vidím tu samozřejmě obrovský problém z hlediska ústavního. Zase to obrovské omezování možnosti diskutovat. Jo, ten útok na svobodu projevu, který zažíváme, a pro mě vlastně ten nejhorší případ je případ toho, co se stalo paní učitelce Bednářové, kterou vlastně si nahráli žáci, když jim se jim snažila podat jiný výklad věcí na Ukrajině v prvních týdnech války. A nejenom, že ji za to ze školy vyhodili, což už samo o sobě považuji za strašné, ale ona dneska čelí trestnímu stíhání. Trestnímu stíhání za zpochybňování genocidy a válečných zločinů a kdo ví čeho všeho. Já vám doporučuji, abyste si ten paragraf přečetli. Teď jsem zapomněl to, já jsem špatný na čísla. To číslo paragrafu jsem zapomněl, ale to najdete snadno na internetu. Ten paragraf si přečtěte. Uvidíte, že na tenhle paragraf jde dostat skoro každýho. Je to paragraf, za který by měl být odsouzen Václav Havel, když mluvil o humanitárním bombardování. Protože to je zlehčování válečného zločinu, když už jsme u toho. Jo, takže na tenhle paragraf můžete dostat úplně každýho. A teď je otázka, jak si s tím ta naše justiční soustava poradí, jo? Co s tím bude dělat. Protože už víme z těch rozhodnutí, že jak mezi státními zástupci, tak mezi soudci jsou lidé, kteří jsou schopni tenhle paragraf použít s takovou důsledností, že na to vlastně můžou dostat kohokoliv, kdo bude mluvit nezávisle o Rusku a Ukrajině. Tedy teď z mé strany všechno, těším se na vaše dotazy a komentáře. Doplnění k tomu, jak blízko je ten konflikt, nebo tam možná eskalace, nevím, jestli jste to zaznamenali, ale dneska Německo vyzvalo Rusko k tomu, aby uzavřelo 4 z 5 konzulátů. Dnes, když jsem tady vyjel, tak to bylo v banneru na 24, Německo vyzývá Rusko, aby 4 z 5 konzulátů zavřelo. No, já bych to... další krok, další... Ano. Já bych k tomuhle dodal, víte, to, co mě trápí dlouhodobě, a nejenom z válku na Ukrajině, je naprosto chybné pochopení, jaká je role diplomacie. Prostě smysl diplomacie je bavit se především z rivaly, či dokonce z nepřáteli. Diplomacie tu není proto, aby si mezi sebou povídali přátelé. Na to diplomaty nepotřebujete. Na to nepotřebujete zprostředkování. Pokud s někým máte těsné přátelské vztahy, nepotřebujete diplomata. Diplomata potřebujete ve chvíli, kdy ty vztahy jsou komplikovaný, těžký. To je podstata diplomacie. Proto diplomacie slouží k tomu, aby jsme se vyhnuli válce. To je nástroj, jak se vyhnout válce. A teď vidíte, že ti Evropané se chovají naprosto šíleně. Oni ve chvíli, kdyby měli vést diplomacii, tak tu diplomacii vzdávají. Oni říkají, je to nepřítel a proto se s ním nebudeme bavit. Ta logika musí být opačná. Je to nepřítel a právě proto s ním musíme jednat, aby to nebylo ještě horší. Jo, takže to je něco, co se bohužel, to je nemoc, která se rozmohla po celém západě, nejenom u nás. U nás jsme teda v tomhle úplný mistři, protože u nás jsme ještě dál. My jsme jedno z mála zemí, která dokonce stáhla velvyslance z Moskvy. Jo? Vedle pobaltských států možná, ale třeba ti Poláci ho tam mají. A samozřejmě dalšího tam mají, my jsme ho stáhli, jo, protože přece nemůžeme mít v Rusku velvyslance. Tím jako ukazujeme, říkám vám, většina evropských států ho tam má. Takže to něco taky říká o tom, jak my přistupujeme k té diplomacii. Vemte si v době nejtěžší studené války, kdy skutečně se lidé někteří báli, že můžou ty knoflíky se spustit. Tak mezi těmi Američany, Sověty, Evropou existovala kulturní výměna, sportovní výměna. Právě proto, aby se ty věci trochu tak neeskalovaly. Aby se našly prostě nějaké oblasti, kde si ti lidé budou rozumět a nebudou se na toho druhého dívat jako na ďábla, který ho nejlepší je usmažit v nějaký peci. To je smysl tady těch aktivit. A my jako Západ všechny tyhle aktivity prostě ničíme pod záminkou, kterou neobstojí. I když Rusko samozřejmě se dopouští válečných zločinů. Není stát, který by vedl válku a nedopouštěl se válečných zločinů. Tak přece to není důvod, aby ruští sportovci se nemohli účastnit soutěží.
Já jenom přemýšlím, na kterou soutěž by potom mohli jít američtí sportovci. Jo. Bylo by to velmi těžké najít takovou soutěž, kde by mohli být. A přesto tahle diskuze se nikdy nevedla. Dobře, tady byl další dotaz. Vy jste se chtěl něco zeptat? Nebo ne, to se mi jen zdálo. No, mohu. Tak dobře, jak se ptejte. Tak Libor Hrančík se představil. Já bych chtěl říct, že ta politika západu je, řekl bych, že plánovaná už mnohem. Že ta politika západu, víte, je, mikrofon tady nemáte, nebo co? Podívejte, položte dotaz, já ho pak shrnu a odpovím na to, ale dotaz, ne komentář, jo. Myslím, že to stoupnu. Tak ještě, ta politika západu je plánovaná dlouho dopředu, jo, protože já byl v Jugoslávii 93. na jaře a Jaromír Novotný, kterého znáte jistě, tak nám řekl už v té době, kdy jsme tam přijeli v dubnu, český režim v čele s Václavem Havlem souhlasí s tím, aby to tady Američani vybombardovali i s jednotkami OSN, které jsme tam poslali, včetně vás. Jo, takže to už bylo v té době. Takže ta politika je dlouhodobě plánovaná. Jo? A ten náš režim s tím souhlasil. Došlo k tomu teda až za 6 let. Teda, jo? Později teda. Jaký dotaz? No, za to si vás vždycky opozí. Já jako kdybych byl na nějaké debatě ODS. Ne, nezlobte se, ale tady je pro dotazy. Myslím si, že bylo třeba říct, že na té Ukrajině je fašistický režim. Kdo se tam dostal? Porošenko do té vlády. Jo? A co slíbil Zelenský a nedodržel, jak jste o tom hovořil. Jo? Takže jednoznačně chyba je na straně Spojených států a Evropy a nás. Jo? Taky bych zmínil, že se ten plynovod zničili Američané a nikdo to nevyšetřuje. A i Trump dával sankce na nás, na Evropu, aby jsme ho zastavili. Takže to je vidět, že to není žádný náš partner. Jo? Jo? A Biden řekl, my ho zničíme. A stalo se to tak. A jaký je dotaz? Já bych reagoval na některé ty věci, které padly. Dlouhodobý plán, já moc nevěřím na dlouhodobý plány, jo? Protože samozřejmě ty plány mohou být, ale ono v té politice opravdu je spousta věcí, které jsou nepředvídatelné a jsou tam prostě nezamýšlené důsledky něčeho, co jste plánovali úplně jinak. Ale takže nejsem si jist, jestli se to na začátku 90. let všechno naplánovali a že se to pak uskutečňuje. Jo, ale co myslím, že je podstatný, je, že ty státy využívají příležitosti, které se jim otevřou. To znamená, vždycky jste v situaci, tu situaci často nepředvídáte. Jo. Nepředvídali jsme COVID, nepředvídali jsme řadu jiných věcí. A pokud jste na to připraveni nějakým způsobem, tak zareagujete tak, že z toho třeba něco vytěžíte. Jo, takže já myslím, že určitým způsobem Západ byl na něco připravený, Rusové byli na něco připravený, ale vidíte, že i na té Ukrajině ty jejich plány se úplně neuskutečňují. Prostě co Rusko předvedlo v loňském roce, není úplně naplnění nějakých ďábelských ruských plánů. A nevěřím úplně, že ani Američani jsou úplně spokojení, co se tam děje. Jo? Spíše normálnější, že máte nějaký plány a pak ta realita vám je docela zase jinak zamíchá kartama. Ale to, že jsou tam nějaké úmysly, to na té věci nic nemění. Tam byste se pak ještě dotknul jedné věci, na kterou jsem chtěl reagovat, a teď už si vlastně nepamatuju, co to bylo. Jo, já bych ten režim neoznačil za fašistický, jo, ale je pravda, že prostě součástí toho režimu, nebo při nejmenším režimem tolerované složky mají charakter fašistických elementů. Jo, to znamená, ten pluk Azov, ten je samozřejmě tím proslulý, ale nejenom pluk Azov. Teď nepřednedávnem jsme zažili takový ten skandál, že nějaká ta česká houfnice, která se tam dodala, tak na té Ukrajině pak se objevila pokreslená německým křížem. Ne tím hákovým křížem, ale křížem Wehrmachtu. Jo. Proč pro boha ukrajinská armáda, která bojuje za Ukrajinu, za osvobození Ukrajiny, si dává kříž Wehrmachtu na něco takového? To znamená, ta ideologie tam existuje, neřekl bych, že to je dominantní ideologie toho režimu, ale samozřejmě některé složky režimu, které patří k těm vojensky nejefektivnějším, to je potřeba říci, tuhle ideologii vyznávají. Jo? Takže je to tam tady tenhle ten moment, ale neoznačil bych paušálně celý kyjevský režim za fašistický nebo nacistický, ty elementy tam prostě jsou. To je potřeba si přiznat a možná důkladněji o tom mluvit. Dobře, u stolu jsem viděl pana paní. Musíte jít nahlas, tady dva. Já jsem slyšel nahlas. Ministerstvo obrany uvažuje, že na to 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 na
Slyšel jsem, je to taková věc, která si je vypouštěna z různých zdrojů, že na příštím summitu NATO v Litvě by měla být Ukrajina přijata. Nemyslím si, že by k tomu došlo. Jo, přece jenom si nemyslím, že by Němci, Francouzi a další chtěli do něčeho takového jít, protože víte, první věc je, protože tím bychom vstoupili do války. Tím, jasně, ale máte pravdu, že se eskaluje. Můžu se mýlit, ale nečekal bych to. Protože to by znamenalo vstup do války a samozřejmě, víte, tam jsou dvě možnosti. Buď by prostě přijali tu část Ukrajiny, kterou by jsou připraveni ochotně bránit, anebo Ukrajinu celou. Když přijmou Ukrajinu celou, tak jsou ve válce. Když přijmou tu část Ukrajiny, tak uznají ruský zápor. Jo? Takže to prostě nedává úplně smysl. Dneska mluvit o přijetí Ukrajiny do čehokoliv. Nemá smysl mluvit o přijetí Ukrajiny do NATO nebo do Evropské unie. Prostě ta situace tu není. Takže nečekal bych to. Ale máte pravdu, že spousta věcí, které se jeví nečekaně nebo vyloženě nebezpečně, se nakonec uskuteční. Vaše sousedka? O podpisu smlouvy česko-americké obranné smlouvy, já si myslím, že to není dobrý nápad. Neměli bychom to dělat. No, v této chvíli ta situace není úplně dobrá, protože ta koalice má většinu a tou většinou tu věc patrně může protlačit, ale je na místě dát najevo určitou občanskou nespokojenost. Já jsem s několika dalšími přáteli jsme připravili petici proti té obranné smlouvě s Matějem Stropnickým, s Deňkem Koudelkou a dalšími. Od zítřka by ta petice měla být k dispozici k podpisu. Měly by to být právně ověřené podpisy, nebo podpisy, které jsou v podstatě podle těch náležitostí, tak aby jsme pak mohli uspořádat veřejné slyšení v Poslanecké sněmovně. Ale jak říkám, ta rozložení sil koalice opozice je takové, že bohužel ta koalice na to má na to tuhle tu smlouvu, která nás minimálně na 10 let zaváže a omezí naši suverenitu, tak má na to. My nemáme referendum v ústavě. U nás není téměř možný udělat referendum. Tak pan a paní zase, tak pan. Je to smlouva nebo dohoda? A to právně. Jmenuje se to dohoda, takhle, jmenuje se to dohoda a je to smlouva. To znamená, jmenuje se to dohoda o obranné spolupráci. Právně je to smlouva. Právně je to mezinárodní smlouva, která musí být ratifikována naším parlamentem a schválena parlamentem a ratifikována prezidentem. Takže z tohohle hlediska je to smlouva. Paní. Jakože vlastně ta smlouva, to je jedno. Takže to nás tolik nevyhodná, tak by měla být neplatná. Počkejte, jako my, když stát? Víte, tohle je složitá otázka. Já myslím, že neplatno. Samozřejmě i v nejsem odborník na mezinárodní právo, protože mezinárodní právo je hodně specifický, ale i mezinárodní právo zná ten institut, že když uzavřete smlouvu pod nějakým nátlakem, v očividně nevýhodných podmínkách, tak existuje možnost se z toho nějakým způsobem vyvlíct. A to my nejsme. My tu smlouvu uzavíráme dobrovolně. Ta vláda, která tu je legitimní, byla zvolena, je to tak, má na to právo. Jo? Jakkoliv teda jsem odpůrcem, ta vláda má na to právo, smlouva bude platit 10 let a po 10 letech je možné ji vypovědět. Jo? Taková je situace, ale to, že by byla neplatná pro její nespravedlivost, myslím si, že to není uplatnitelný argument. Tak, pán a pak paní. Přesně vás pěkně, můžete nám krátce představit Evropu, jak jste se za svoji kariéry naučil podle nějakého pořadí, nebo svět možná, Ameriku versus Evropu, podle vlivu, kde vy vidíte v současné době hlavní centra moci, kde se vlastně začíná ta politika, ano. V nějakém pořadí.
Evropa samostatná vůči Americe. Tak podívejte, když bychom se na to podívali napřed, mimo, protože jste řekl jako mimoevropsky, tak Američané zůstávají tou první vojenskou velmocí. Zůstávají a ještě na řadu let zůstanou. Jo, to znamená, i když Čína bude zbrojit, zbrojí, Indie bude zbrojit, tak Američané zůstávají jako dominantní vojenská velmoc ještě nějakou dobu. Tak, když máme, víte, my když mluvíme o moci, tak musíme rozlišovat nějaký přinejmenším tři složky. Vojenská, ekonomická a ideová. Když se podíváte na Spojené státy v roce 45 až řekněme 55, to je takový, řekněme, absolutní vrchol americké moci. Oni mají vojenskou moc jako nikdo, nikdo vůbec se s nima nemůže porovnávat. Ekonomickou moc i ideovou moc. To znamená, každý se vzhlíží v Americe, každý chce mít něco jako Ameriku. To je to zlatý období. Nevím, jestli jako možná jsem řekl 55, možná ten, to období v 65, možná v 70. Ale v 70. letech už to končí, už to je jinak. Dnes už z toho mají jen tu vojenskou moc. Mají tu vojenskou, ekonomickou ztrácí, ta Čína je už předehnala. A co se týče ideové, tak tu také už ztratili. Jo? To znamená, oni mají část ideové moci v tom takzvaném, na tom takovém západě, ale v Brazílii, v Indii, v Jižní Africe ztratili. Obrovským způsobem ztratili tu prestiž. Takže, ale vojensky zůstávají. Samozřejmě tou narůstající velmocí jsou Čína a Indie. Čína a Indie. A je možné, že vlastně ten opravdu velký konflikt budoucnosti nemusí být ani tak mezi Američany a Číňany. No, může být mezi Číňany a Indy. Protože ten vztah mezi Číňany a Indy je velmi složitý. My je teď vlastně vidíme jakoby podobně, že jsou nějak v té Asii a že mají podobnou politiku. Vztah mezi těmito dvěma zeměmi je velmi složitý. Jo? Takže to jsou, že jo, dvě obrovská centra. To je dáno demografií. Čína je ekonomicky dál než Indie, ale Indie se už před pár desetiletími taky ekonomicky probudila, takže ten dohání. A samozřejmě zbrojí. Obě dvě ty země obrovským způsobem zbrojí. No a pak máme, řekněme, menší mocnosti, které menší, já nevím, jestli to úplně vhodný říct, ale máme mocnosti, jako je Brazílie, máme Indonésii, Jižní Afriku, ale i třeba to Turecko, které bude hrát samostatnou roli. Irán může hrát poměrně důležitou samostatnou roli. Jo? Takže, ale to je prostě ořád níž. No. No a když se podíváme do Evropy, tak ta situace je taková smutná. Z hlediska vojenského tady žádná mocnost není. Tady není žádná velmoc vojenská. Jo? Je tu sice Francie a Velká Británie, které mají jaderné zbraně, ale ty jaderné zbraně jim jsou užitečné pouze, aby odstrašili útok. Jo, to znamená, oni mají schopnost odstrašit útok, oni mají, že ty zbraně Francouzi mají na ponorkách, ty ponorky neustále křižují oceány, nikdo neví, kde jsou, takže kdyby někdo zaútočil náhodou na Francii, tak Francie může provést odvetný úder. Nemůže jich provést moc těch odvetných úderů, protože těch raket nemají moc, ale je to prostě určitý signál, jo? To znamená, tohle si zachovali. Nicméně tyhle státy už nejsou úplně schopni provést efektivní vojenskou intervenci. Jo, to se ukazuje na těch útrapách Francouzů v severní Africe, jo, v Mali třeba, kde vytlačují Rusové, ve Středoafrické republice, kde se jim taky nedaří. A to nemluvíme o tom, že by se Francie měla střetnout s nějakou velmocí. Tam skutečně bojují proti místním rebelům a nedaří se jim to. Takže vojensky je to slabé. Máme v Evropě ekonomickou mocnost Německo. To je nesporná ekonomická mocnost, země, která má i určitou globální prestiž pro ten ekonomický výkon. Ale uvědomme si, co se děje s německým ekonomickým modelem. Ten německý ekonomický model se dostal nejméně ze dvou nebo ze tří stran pod obrovský tlak. Protože když jsem říkal, že ten náš průmysl závisí hodně na přísunu levných surovin z Ruska, tak pro ten německý to platí dvojnásob. To znamená, německý průmysl se v důsledku toho geopolitického vývoje dostal pod obrovský tlak, protože mu budou chybět zdroje, anebo mu nebudou chybět, ale budou mnohonásobně dražší, než je Německo schopné ufinancovat. To je jeden moment, kde Německo se dostává do problému. Druhý problém je to, že Německo je závislé na exportu. Životně závislé. Mnohem víc než jakákoliv jiná ekonomika. Německo má v tomto ohledu model malého státu. Malé ekonomiky jsou životně závislé na exportu. Čím větší ekonomika, tím méně závislá na exportu. Německá ekonomika je hodně veliká a závisí na exportu jako třeba belgická. Jo? To znamená, a to je problém v okamžiku, kdy končí globalizace.
kdy začínají vznikat regionální bloky, které budou usilovat o soběstačnost. Čína nastolila jasnou cestu k soběstačnosti. Všichni to budou dělat. To znamená, jim hrozí ztráta trhu, což pro exportně orientovanou ekonomiku je obrovský problém. A s tou Čínou tam je klíčový vztah, protože Číňani jsou pro ně nejdůležitější ekonomický partner. A oni se dostávají teď pod obrovský tlak Američanů. To znamená nejenom, že v důsledku americké politiky přišli o Nord Stream, kde měli levný přísun surovin. V důsledku amerického tlaku možná přijdou i o čínský trh. Teď je otázka, jak dlouho se Německo bude spokojovat, podřizovat tomu americkému tlaku. Takže to je další moment. To je druhý moment, proč se Německo dostává pod tlak. No a pak je tu třetí moment a to je ta ideologie. Německo je jeden z hlavních nositelů zelené ideologie, která nejenom, že je nepodložená vědecky, ale vlastně je ničivá, ničivá pro život společnosti a pro ekonomický život. Takže otázka je, do jaké míry Německo bude schopné vůbec přežít ten obrovský ideologický experiment, který přichází ze strany zelených, sociálních demokratů a dalších. Tedy je to sice ekonomická velmoc, pořád první jako ekonomická velmoc tady v Evropě, ale nejsem si jist její odolností. V okamžiku, kdyby se Německo dostalo pod, německá ekonomika dostalo pod takový tlak, jako se dostala ruská ekonomika, tak si nejsem jist, že by to německá ekonomika přečkala. Jo? To, co vlastně přečkala ta ruská. Doplňující teda jedno, jo? Krátce, já jsem se hlavně chtěl dostat k tomu, abychom si představili ten problém na té Ukrajině, kdo vlastně v tom našem západním světě, v Evropě, která centra moci vlastně spolu teď mluví o tom, jaká bude ta politika vůči Rusku, jestli to dokážete dešifrovat. To je úplně irrelevantní. V Evropě je úplně jedno, kdo se o tom v Evropě bude bavit, protože nikoho nezajímá, nic to nerozhodne. Tohle rozhodnou Američani. Úplně to jedno. Úplně, není to v Evropě, je úplně jedno, co si o tom Evropani budou říkat. Tohle rozhodnou Američani. Ne, ne. Oni můžou něco říkat, jo, ale to je tak všechno. O tom rozhodnou Američani. Američani, Rusové, Ukrajinci, Britové mohou možná nějakým způsobem ovlivnit Američany, ale to bude zase záviset. Ne. Ale Američani si do těchto věcí nenechají od nikoho moc mluvit. Tak, s paní, ano, paní a pak pánové. Myslím vás, že bych se teďka vrátila trošku k nám domů. Ano. A mě by zajímalo, co si myslíte o aktivitách v Česku, které by se dali nazvat dráždění hada bosou nohou. Trošku je to podobné tomu, co dělala ta paní učitelka v té škole. Já mám malé nakladatelství a mám vzniku těchto knihů o Rusku a o srovnání života v Rusku se západní nějakou vizí nebo ideologií. Ten autor mě dal ty práva, nechce být nikde uváděný a nechal to na mě, jestli tu knihu vydám nebo ne. A mě by zajímalo z vašeho pohledu, jestli si myslíte, jestli něco takového má smysl. No doufám, že ji vydáte, no. Doufám, že tu knížku vydáte. Myslím si, že podívejte se, oni nám hodně té svobody vzali. Neustále nám ji ukrajují. Ale pokud nebude rezistence, tak budou krajit dál. To znamená, tady je potřeba občanský aktivismus. Tady je potřeba se proti tomu postavit a nejenom čekat a doufat, že mě se to vyhne a snažit se uhybat. Samozřejmě v okamžiku, kdy vám hrozí kvůli tomu existenční zničení, což si myslím, že nehrozí teda, tak si to jako rozmyslete, přečtěte si, jestli to je něco, za co vás můžou zavřít, ale doufám, že ne teda, jo. To je jako, a pokud to není takhle, pokud to opravdu není tak, že by vám hrozilo existenční zničení, tak doufám, že to vydá. Ale jste ano, ano. Tenhle paragraf je opravdu nebezpečný. Já stále věřím, že když budete mít dobrýho advokáta, tak prostě, tak prostě je šance, že minimálně pak před tím ústavním soudem to vyhrajete po 10 letech prostě útrap a nějakých bojů. A nenapsal byste třeba před. Tak mi to pošlete, podívám se na to, jo. Já bych ještě k tomu chtěl říct, k tomu aktivismu. Já ho považuji za důležitý, proto jsem s přáteli založil spolek Svatopluk. Mrkněte se na naše webové stránky, ten spolek Svatopluk není pražský. Je to celorepublikový, máme pobočky už leckde. Máme v Brně, máme v Plzni, máme v jižních Čechách, chystá se něco v Ostravě, v Liberci. Pokud se chcete k nám přidat, ten spolek je hodně různorodý. Jo? To prostě není jenom nějaký intelektuální výměna. Pořádáme společné cesty, poznáváme se lépe, vyměňujeme si názory, sem tam i něco vydáme, konference. Mrkněte se na naše stránky svatopluk.cz a budeme rádi, když se k nám přidáte. Tak, pan v tričku.
Německo je vazalem Spojených států. Všechny evropské země jsou vazaly Spojených států. Budu ilustrovat loni asi týden nebo 10 dnů před ukrajinským konfliktem. Spolkový kancléř německý vždycky nový jde na první návštěvu do Washingtonu. Byl tam týden 10 dnů ve Washingtonu. Jednali spolu. Nastoupili před novináře. Biden... Ano, ano. Já vím, co myslíte, ten Nord Stream. Ano. Ruská, ano. Nová ruského vojáka vstoupí na ukrajinskou půdu. Nord Stream vás skončil. Novinářka z pléna se ho ptala. Jak toho chcete dosáhnout, když se jedná o německý projekt, respektive německo-ruský projekt? On se potutelně usmál a řekl, my to dokážeme. Vyřadíme ho, no, řekl, vyřadíme. Jo, jo, ano, to známe tuhle. Podle něho mluvil německý spolkový kancléř, reprezentant ekonomicky nejsilnější evropské země, jednoznačně pilíře Evropy, a poté sdělil na věčné časy se Spojenými státy. No, ano, dobře, dobře, to byl komentář. Další pán v prohovaném tričku, pak paní. Na Slovensku se blíží předčasné volby. Samozřejmě díky teda iniciativě obyvatel vyšli do ulic, nemazali se s tím. Vypadá to spekulace, že měl by vyhrát Fico, všichni bychom si to asi přáli, ale samozřejmě jsou k tomu indicie, že to asi bude ovlivněno pravděpodobně regulérností voleb. Ale kdyby se tak jako stalo, myslíte si, že Slováci by se takto přiblížili třeba k Maďarům, připojili k Maďarům, řekněme, do podporu k Evropské unii, k NATO, a nebo k těm některým záležitostem a ve stavě k Rusku? A jestli by to třeba se mohlo i přejít trošičku k nám? Tak. Když si jako přál, aby už nebyl pralířovaný někde na nějaké demonstraci, kde už jako čelím to celou sebi lapizládně, ale aby to prostě směřovalo k tomu, jo, že konečně i u nás si lidi uvědomí, že je něco špatně. S tím Slovenskem ta situace je velmi zajímavá. A bohužel to, jak jste řekl, že mohou být nějaké pokusy ty volby ovlivnit nebo vyřadit ten směr, tak v tom posledním týdnu, že jo, něčemu takovému došlo. Kdy bývalý ministr obrany Naď, což byl ten, který uzavřel tu vojenskou smlouvu slovensko-americkou ještě před invazí, tak přišel s informací, kterou má údajně od zahraniční zpravodajské služby, což obvykle znamená od Američanů, že Rusové prostě platí směr. Jo, to znamená, tohle je prostě taková věc, která má ten směr delegitimizovat, ukázat, že jsou to ruští agenti. A on samozřejmě nemusí nic dokazovat. Jo. Prostě on říká, no, říkají to zpravodajci, je to z těch nejvyšších pater, je to od zpřátelené zpravodajské služby. To znamená, je to takový ten pokus prostě o faul, ten směr vyřadit z demokratické soutěže. Já bych si tipl, že směr ty volby vyhraje, ale není zřejmé, zda dokáže postavit tu koalici. Jo, tam záleží teda, jak bude to rozložení sil. Pokud by směr znovu vládl, tak pro mě je to vlastně velká otázka. Je to velká otázka, protože premiér Fico má samozřejmě spoustu kvalit, ale také ukazuje někdy velmi velkou flexibilitu a není úplně zřejmé, jakou on se vydá cestou. Jo, jestli teda bude cestou podobnou, jako je Viktor Orbán, nebo jestli bude říkat, že on je ten vzorový Evropán a že to, co se o něm říká, je vůbec neodůvodněné. My, když jsme ho zažili v premiérské funkci, tak jsme viděli obojí. Dokázal obojí. Jo? Dokázal být tím tvrdým vlastně obhájcem národních zájmů vůči Bruselu. To uměl velmi dobře, ale také dokázal prostě říct, já jsem tady ten vzor pro ty vzorový Evropán a udělám, co potřebujete. Takže já nevím, jo, to záleží prostě, jakou parketu, nebo jak se také Robert Fico vyvinul. Já myslím, že ta životní zkušenost, kdy vlastně se po té vraždě toho Kuciáka zvedla taková vlna vůči němu, tak zase ho to určitým způsobem nějak ovlivnilo. Uvidíme, co bude dělat Fico. Uvidíme, jestli bude mít partnery, ale každopádně v případě, že směr vyhraje, tak je to aspoň naděje, že tam bude vláda, která se bude chovat trochu racionálně, protože to, co předvedly ty slovenské vlády po Ficovi, to je docela děsivé a já si někdy říkám, že to je někdy i horší než v Praze, jo, to, co tam předvedly. Já jsem se vás chtěla zeptat, co si myslíte o úloze Polska. Myslíte si, že si půjdou na Ukrajinu pro ty své, jak říkají, historické země? Že by to asi chvilku utichlo, tak jim to spojování. Nevím, fakt nevím. Já to vnímám tak, že Polsko je dnes v situaci,
kdy vlastně se rozhoduje, jestli chce být středoevropským státem nebo východoevropskou velmocí. To jsou dvě věci, které nejsou dost dobře slučitelné. Jo, to znamená, buď teda je tu nějaký ten sen toho jagellonského Polska, které zahrnuje, že jo, části Běloruska, Litvu, část Ukrajiny, a ty plány, že by část Ukrajiny se mohla za nějakých okolností stát součástí Polska, minimálně v části politické elity jsou. Ty tam jsou, tyhle plány. No, ono to totiž není, to není věc, o které byste mohli moc otevřeně mluvit. Oni se k tomu nikdy oficiálně nepřihlásili. To byly spíš nějaké úniky. Ty úniky potvrdil Radek Sikorský, bývalý ministr zahraničí, ale nezapomeňme, že Sikorský mluvil o svých politických oponentech. Jo. To znamená, že by on řekl, já jsem měl tenhle plán, ale říká ten pes, který mi jde po krku, měl tenhle plán. Jo, takže, ale je to tam prostě, v části politické elity tenhle plán je a uvidíme, jestli se uskuteční, protože pokud by Polsko šlo touhle cestou, tak podle mě se vyvazuje trochu z té střední Evropy, jo, a začíná hrát nějakou roli, která bude jeho, která bude polská, která může dopadnout dobře, ale která může také dopadnout hodně špatně, jako mnohokrát předtím v historii, to nevíme. A pro mě nedokážu říct, jako záleží skutečně také na tom, jak se vyvine ten konflikt na Ukrajině, co všechno se tam ještě stane. Ten konflikt na Ukrajině vlastně rozhodne o spoustě evropských otázek, si myslím. Nejenom o té polské. Ano, paní? Mluvila o tom prezidentu Trumpovi, že proč se mu to nepomehlo. Tam je to docela dlouhý příběh, proč se to Trumpovi nepovedlo. Prostě Trump měl poměrně racionální strategii, protože on je, že jo, posedlý trochu Čínou, říká, Čína je ta hlavní hrozba, musíme s tím něco dělat. Z pohledu amerického je to docela pochopitelný, jo, protože jestli někdo ekonomicky ohrožuje jejich ekonomické prvenství, jak je to právě Čína. A řekl, dobře, tak zkusme něco s tím Ruskem, to zbližování s Ruskem. No, a to se střetlo s těmi, které porazil v prezidentských volbách. On porazil demokraty. Demokrati se s tou porážkou nikdy nesmířili a od začátku dělali všechno proto, aby prostě to Trumpovo prezidentství zničili. A ničili ho na tom, že Trump je ruský agent. Že Trump prostě dostal peníze od Rusů. Jo, to byla vlastně jejich linie. A možná se ptáte, jako dobře, no tak poražený volební soupeř, co je to za sílu? No, to znáte, demokrati prohráli, tak můžou zkoušet, co chtějí. On je to složitější, protože ty demokrati měli mocné spojence v FBI, v CIA a v tom, čemu se říká hluboký stát. To znamená tady v těchto vlastně bezpečnostních organizacích. A tyhle organizace živily umělá vyšetřování, umělá podezření. Takže Trump po celou dobu svého prezidentování měl hrozně svázaný ruce ve všem, co dělal, ve všem, co dělal vůči Rusku. Protože když by udělal vstřícnější krok, tak okamžitě by měl na krku vlastně celou tu smečku novinářsko-spravodajsko-demokraticko-mediální, která by říkala, vidíte, tenhle ruský agent nás prodává. A nejenom, že by je měl na krku, oni likvidovali jeho spolupracovníky. Jo, tam byl vlastně příklad toho prvního poradce pro otázky národní bezpečnosti, který mu vydržel jenom měsíc, protože se údajně setkal s ruským velvyslancem a nereportoval o tom. Jo. Tam v podstatě to bylo tak absurdní. Ale on musel skončit. Jo. On musel skončit a bylo tam další věci. Dnes se ukázalo, dnes máme k dispozici takzvanou Durhamovu zprávu, jestli jste o ní slyšeli. A Durhamova zpráva Trumpa očišťuje. Očišťuje to, že by prostě ukazuje, že není evidence. Že prostě není evidence proto, že by Trump prostě byl podporován Rusy a navíc ukazuje, že FBI se podílala na těch manipulacích. FBI, to zná ta hlavní, že jo, bezpečnostní organizace. Takže on z tohohle hlediska měl docela dost svázaný ruce politicky, protože kdyby jako uskutečňoval tyhle věci, tak se mu to začne rozpadat už úplně. Přiznejme si, že on není moc dobrý manažer, teda, jo. To znamená, když se podíváte na jeho personální politiku, tak to byla jedna velká katastrofa. Jo. Takže, ale i kdyby byl geniální personální manažer, tak prostě zvládnout tyhle ty nepřátelé, to by jako nebylo jednoduchý. Tak, tady ještě ale někdo byl? Ne, takže paní a pak pán. Já tedy nemám dotaz, ale jestli mohu pozvání, protože mluvíme o válečném nebezpečí a je proto ze strany našeho národa taky něco dělat. Ty mírové aktivity si já myslím, jsou
jsou důležité a my na Svatém kopečku už podnikáme druhé setkání a já bych vás tím srdečně pozvala, pokud byste měli zájem, je to 17. června, zahájení před domem Jiřího Wolfra a organizátor je místní vlastenecký klub, který je evidovaný po českým pohraničním. Pokud byste měli zájem, je tam pozvaná paní senátorka Zvětek Hamprová, ještě je v jednání bývalý senátor Doubrava. Věřím, že se tam lidé budou sdružovat. Dobře. Děkujeme. Máme už jen 5 minut, jo, takže já bych to využil. Tak. Tak, pane. Naznačil jste, že o ukrajinské válce rozhodují víceméně ne Evropané, ale Američané. Hmm. Ale co se stane, když vyhrají republikáni volby? Dobrá otázka, no. Myslíte prezidentský volby, jo? To znám, buď DeSantis, Trump, nebo někdo takový. No, je to dobrá otázka, není to úplně jasný. Není to úplně jasný, protože na rozdíl od demokratů, republikáni jsou v téhle věci rozděleni. Jo? Demokrati jsou poměrně jednotní, prostě v pokračování ty věci a republikáni jsou rozdělení. Oni jsou rozděleni mezi tím mezi takovým tím křídlem neokonzervativním, který by chtělo vyvážet demokracii, a pak tím křídlem, řekněme, realpolitickým, který říká, tam to není náš zájem. Nemáme zájem jako v tom pokračovat. U Trumpa bych čekal, že by došlo k ukončení té války. Čekal bych, že Trump prostě udělá, by to utlumil. U DeSantis se nevím, já o něm moc nevím, že jo. Takže záleží taky, jak se budou profilovat, ale hlavně americký prezidentský volby, to je vlastně až příští podzim, že jo. To je, to je 2024, ne, je to tak, 2024, to zná nový prezident je 2025, takže to je ještě hodně daleko, jo, takže to doufejme, že ten konflikt se nějak vyvine ještě do té doby. Tak, je tu ještě nějaký poslední? Ano. Já mám na pana profesora jenom dotaz, jak jsem mu spolupracoval s ministrem zahraniční věcí, s panem Zaorálkem. Jo, tak to je takový komplexní dotaz. Podívejte se, já jsem s Lubošem Zaorálkem neustále v přátelských vztazích. No, já myslím si, že já tu spolupráci považuji za plodnou. No, myslím si, že jako jsme spolu lecos dokázali. To, že jsme v některých otázkách měli na některé věci trochu jiný názor, to ani nebylo obsahově. Jo. To znamená, my jsme viděli svět velmi podobně. A myslím si, že ho vlastně pořád vidíme velmi podobně. Já jsem v těch věcech byl vždycky otevřenější trochu. On byl diplomatičtější, abych řekl, že je skvělý diplomat. Ale to, když jsme měli třeba neshody, byli v taktice. Já jsem byl ten, kdo říkal, musíme do toho jít, musíme to trochu posouvat. On zase byl spíš ten, řekněme, rozvážnější. Takže z tohohle hlediska já tu spolupráci hodnotím jako zajímavou. Minimálně pro mě bylo hrozně důležitý, že jsem se tam obrovské věci naučil. Jak od Luboše Zaorálka, tak i od těch lidí, s kterými jsem se pak potkával v těch diplomatických funkcích. Já musím říct, že jsem několikrát třeba doprovázel prezidenta Zemana. Byla to zase fantastická zkušenost. Jo, i když jsem k prezidentovi Zemanovi poměrně kritický, myslím si, že dělal někdy dost strašné věci, tak to neznamená, že by to byl člověk, od kterého se člověk nemůže něco naučit. Párkrát jsem měl osobní zkušenost s Andrejem Babišem. Opět, ten člověk v sobě má obrovskou zkušenost a jenom když s ním tak prostě něco děláte, komunikujete, tak když jste vnímaví, jak se můžete od nich naučit. Takže z tohohle hlediska já jsem vlastně Lubomíru Zaorálkovi vděčný, že mě vlastně do toho vytáhl, anebo svým způsobem i hodil někdy, ale jako stálo to za to, no. Tak já jsem spokojený. Já myslím, že by to nějak asi věci nepomohlo. Tak poslední dotaz, paní. Ta dohoda je k dispozici. No, tak, petice bude k dispozici od zítřka. Na oficiálních stránkách, jak má ministerstvo vnitra petice, a pak na spolku Svatopluk, ty, který to nebudou chtít podepsat elektronicky, ale budou to podepisovat fyzicky. A samotná dohoda je k dispozici na stránkách ministerstva obrany. Jo? To zase oni zveřejnili. To jako nemůžeme říct, že by ji nezveřejnili. Takže
pro dohodu, na tu se můžete podívat na obranu. A co se týče prostě petice, tak ta bude od zítřka na stránkách ministerstva vnitra, kde je seznam všech petic. A pak taky na stránkách spolku Svatopluk, svatopluk.cz, od zítřka by to tam mělo být. Dámy a pánové, děkuji za tento příjemný podvečer. Bohužel, jak už bylo avizováno, potřebuju na vlak. Já ještě musím, já z Prahy pokračuju dál, takže pro mě je to poslední vlak. Díky a někdy naschledanou.